Obě tyto ženy prošly vážným onemocněním a nyní jim natékají končetiny. Ještě donedávna by pacientky musely za léčbou dojíždět do jiného města. V Domě zdraví ale vznikla nová kožní ambulance a její součástí je provádění lymfodrenáží. Já jsem byla na gynekologické operaci pozitivní a zřejmě se porušily nějaké ty lymfatické cesty v těle, tím mi začaly otýkat kotníky, nohy. No a tato lymfatická jako procedura je fantastická, ty otoky klesají. Byla jsem odeslána onkologickou léčbou od paní doktorky Kysele z Vítkovic. Jsem byla odeslána na kožní, aby mi dělali prostě, protože mi otýkala ruka a jsem spokojená tady s tím. Otoky horních končetin nejčastěji tady máme pacientky po ablaci prsu, pro nádor prsu, kterým po určité době i třeba po roce a půl začne natékat ruka. Jsou s tím problémy. Toto je metoda, jak my můžeme pomoci. Otoky na dolních končetinách mohou mít několik příčin, jsou to příčiny jak kardiologické, interní, s tou diagnostikou nám pomáhají kolegové právě tady z Domu zdraví. My se staráme tady zejména o pacienty chronicky nemocné s diabetem, s kardiovaskulárními chorobami, ale samozřejmě tito pacienti trpí i onemocněním, o které se starají kožní lékaři. Tady tato potřeba v Havířově byla veliká a proto jsem rád, že máme tady nově otevřené kožní centrum. Kožní ordinace se zabývá kromě celého spektra kožních chorob také vyšetřením mateřských znamének, odstraněním znamének, prevenci rakoviny kůže. Centrum se věnuje i laserové a estetické medicíně. Další přístroj, který tady máme a nabízíme našim pacientům, je takzvaná fototerapie. Je to vlastně světlo, které nám pomáhá léčit jak atopický ekzém, tak také lupénku a další svědivé kožní onemocnění. Kožní ambulance se chystá otevřít rovněž podologickou poradnu. Novinkou bude i laser na odstranění červených a fialových žilek.